Ahoj, já jsem Míša. A ahoj, já jsem Káťa, neboli Miky a Katy. My jsme vám dneska chtěli říct, proč nevycházely videa. Protože jsme měli spoustu učení do školy, bylo toho strašně moc. A tak jsme se rozhodli, že aspoň teďkom, když máme takovou tu chviličku volno, takže něco natočíme. Ano. A ještě jsme vám chtěli říct, že máme nový program na stříhání. Máme ho už na furt a je to Camtasia Studio 8. A ještě máme Magic Max, ale ten je tak trošičku těžší, takže v tom stříhat nebudeme. Takže to jsme vám tak chtěli říct. Já myslím. A nic víc jsme říct nechtěli. To, co budeme točit, ještě to vám řekneme. A ozveme se vám brzo, takže se mějte hezky a čauko. Ahoj.